Omezení nebo dokonce konec předschválených bankovních online půjček. Takový je plán některých zákonodárců. Chtějí tím prý ochránit klienty bank, kterým zloději při napadení bankovnictví nejenže vysají účet, ale ještě si na ně vezmou statisícový úvěr. Ten pak přitom musí splácet zpravidla sami poškození. Bankám se ale návrh příliš nelíbí. I když si prý dával pozor, stal se další z mnoha obětí internetových zlodějů. Nabourali se mu do bankovnictví a sebrali mu vše, co měl. A vlastně i co neměl. Si vzali minutovou půjčku 300 tisíc korun, požádali a za chvilku to bylo schváleno. S nabídkami předschválených úvěrů se roztrhl pytel. Spousta lidí přitom ani neví, že jim banka jen tak na pár kliknutí klidně půjčí 100 tisíce. Já bych rád přišel s iniciativou, která by tohleto bankám omezila. Předschválený úvěr by neměl mít automaticky každý, ale jen ten, kdo si o něj aktivně požádá. Podle bank jsou ale rychlé půjčky v kurzu. Jedná se o klienty opravdu velmi využívanou a velmi oblíbenou službu. Mít možnost sjednat si rychle nové produkty, včetně úvěrových, v bezpečném prostředí digitálních aplikací, považujeme za proklientské. Přístupové údaje k bankovnictví lidé podvodníkům zpravidla sami nechtěně prozradí a právě kvůli tomu pak banky chtějí splácení úvěrů po nešťastných klientech. Od června loňského roku to musím splácet. I samotné banky by se měli podle policistů více snažit ochránit peníze svých klientů. O pohybech na jejich účtech totiž vědí prakticky vše. Když najednou domnělý klient všechno vybere a ještě chce půjčit, mělo by to být bance podezřelé. Dovolím si říct, že velmi nepružně na to reaguje a v podstatě neparticipuje na tom, aby nedošlo k tomu té škodě v takovém rozsahu. Banky to odmítají a říkají, že dělají pro bezpečí peněz svých klientů maximum. Zároveň ale připouštějí, že o budoucnosti předschválených úvěrů se mezi nimi mluví. Česká národní banka vítá jakoukoliv odbornou diskuzi na toto téma, která může zlepšit ochranu klientů a bezpečné využívání finančních služeb. Bez konkrétního legislativního návrhu je však obtížné se k jakýmkoliv záměrům vyjadřovat. V případě, že úspěšní nebudeme, tak pak se můžeme bavit o změnách legislativy. Ministerstvo financí shromáždilo na konci loňského roku připomínky k této problematice, na základě kterých vznikne paragrafové znění zákona. Určitě vzhledem k tomu, kolik lidí to využívá, bych ráda, aby jsme se nebavili o nějakém přehnaném omezování, pouze o bezpečnosti. Ondřej Špalek, redakce Televize Nova. Pokud se člověk dostane do situace, kdy si na něj podvodník vezme úvěr, měl by okamžitě podvod řešit nejen s bankou, ale i s policií. Nejlepší je ale takovým případům předcházet. Například můžete banku požádat, aby z vašeho internetového bankovnictví předschválený úvěr odstranila. Zachovat chladnou hlavu a začít situaci okamžitě řešit. Takto bychom podle odborníků měli postupovat, pokud zjistíme, že si na nás někdo vzal neoprávněnou půjčku. Prvním krokem by vždy mělo být nahlášení podvodu bance. Poté bychom měli kontaktovat policii a případně se poradit s právníkem. V případě, že se domníváte, že jste se stali obětí podvodu, oznamte věc na kterémkoliv obvodním oddělení. V tomto případě sebou doporučujeme přinést všechny dokumenty, které s podvodem jakkoliv souvisí. Celou věcí se policisté začnou okamžitě zabývat. Požádáte orgány činný v trestním řízení, aby s tou bankou spolupracovali. Ale ta banka je pravděpodobně, domnívám se, v dobré víře, že jste jednala vy, a dokud se neprokáže, že jste to nebyla vy, tak ta banka považuje ten úvěr jako nasmluvaný s vámi. I když se prokáže, že jde o podvod, klienti často musí něco zaplatit. Výsledná částka ale bude nižší. Pokud vám banka například dala přístupy do své aplikace a vy jste ty přístupy někomu dala, tak je pravděpodobné, že jste porušila nějakým způsobem vaše smluvní podmínky a že banka potom může třeba chtít nějakou sankci. Pomoci takovému útoku zabránit mohou preventivní opatření, jako je pravidelná změna hesla, dvoufázové ověřování nebo ochrana osobních dokumentů. Zvážit by lidé měli také pojištění. Je to typ pojištění, kde se klient může pojistit až do výše 400 tisíc korun a to pojištění ho vlastně chrání proti škodám způsobeným právě nedbalostí přímo toho klienta. Pokud využije tato data kdokoliv ve svůj prospěch, lze využít v tomto případě unika při pojištění kybernetické asistence. Při pojištění kryje náklady na odstranění uniklých dat z kyberprostoru a služby advokáta až do výše 50 tisíc korun. Alexandra Zvárová, Televize Nova.